Ahoj Motovani. Nazdar. Vítáme vás u velkého srovnávacího testu AdventureBot. Jasně. Je tam zamíchaný ten adventure a turismus, takže samozřejmě nemusíme tady tyhle boty potkat neomylně jenom nějakým terénu. Je to vždycky o tom, že jezdec, který už má nějaký rozum a ví, že to enduro je těžký a tak dále, tak prostě ví, že ta nějaká kolizní situace se tam může odehrát. A v tu chvíli je dobrý mít pořádný boty a ne nějaký prostě polobotky. Ale nachystali jsme si pro nás takovou plejádu, kterou tady na prodejně máme. Jsou to všechno vysoké boty, Gore-Texové boty, to mají společný. Ale zaměřením každá ta bota je trošičku někde jinde. Trošičku jiná. A o tom si teďka vlastně budeme vykládat. Jednotlivý testy jsme pro vás už natočili, takže to se můžete podívat. Odkazy samozřejmě vám dáme pod video nebo na tom YouTube kanále najdete. A teď si trošku řekneme subjektivně, co která bota vlastně má za hodnocení. Jasně, je to podložený tou zkušeností v tom, že my vlastně ty boty používáme a pak si řekneme, která bota se mně na jaký prostě použití nejvíc líbila. A nebudeme tady hledat vítěze, nýbrž si tady řekneme, která bota je na co jakoby určená. Pro vaše ježdění, která bude nejvhodnější. Aby jsme si tam našli právě přesně tu botu, kterou vy potřebujete, kterou chcete a která je prostě pro vás tou ideální. Dobrá. Představíme si teda dnešní teda soutěžící. Jasně. Úplně tady od Zindrové strany, teď nevím, jestli je to levá nebo pravá. Jasně. Alpinstar Stukan, tam je to jasný, tu všichni známe. TCX Infinity. A pak tady máme Garne Dakar, jasně. To je taková trošičku novinka. Osvědčená bota City Adventure 2. A tady máme úplnou novinku, což je Klim, taky Adventure. Dobře. Ty boty jsou ve všem jiný a v něčem jsou stejně takový stejný. Používá se tam jeden jediný materiál, který nám evokuje to, že aby ten výrobce tenhle materiál do své boty mohl dát, tak musel pro to hledat, co udělat, musel vynaložit poměrně velký invence. A je tam zaručený, že ta bota je ta perfektní, ta, která prostě na tom trhu určitě vás prostě nezradí, bude to taková ta špička. My se vždycky snažíme z té špičky to cenově na obchodě srazit do nějakého toho středu, aby to nebylo prostě pro vás tak finančně náročný. Samozřejmě víte, že vždycky se za nějaký výrobky zaručujeme, tady těch pět určitě bude... Můžeme dát ruku do ohně, jsou to sice dražší boty, řekněme, ale nejsou úplně tak drahý na to, co nabízejí. Řekněme, jasně. Že opravdu jsme se pro vás snažili vybrat tady tyhle plejádu, se kterou se můžete na silnicích potkat a tu jsme pro vás vybrali. Takže jo, začneme od každé boty a trošičku si teda přiblížíme na jakou motorku, co je na ní takový to ideální, co jsme tam našli třeba něco, co nám úplně moc nevyhovovalo a takhle pojedeme celou tu plejádu a vy se mezi tím můžete nějakým způsobem trošičku vžít do toho, jak na ní reaguje člověk, který projel všech, já nevím, těch pět modelů měl možnost a jestli tam zrovna není ta bota, která zrovna na to vaše ježdění se bude tak hodit, tak jak má. Takže začneme Tukanama. Jasně. Tukan ne náhodou je u mě na mé straně, protože já ji mám hodně oblíbenou. Ta bota mě vždycky zaujme tím, že je hodně taková tuhá zvenčí na pohled, ale když nadínám tu nohu, tak si říkám, tyjo, to je peřinka, takhle to má fungovat. Je taková macatá, což bych řekl, že je jakási její neúplně výhoda, protože samozřejmě ta bota je taková hovačtější, když to tak řeknu, ale když ji pak používáte, tak najednou zjistíte, že je to přesně to, co vy potřebujete. Já třeba mám trošičku vyšší nárt, mám trošičku širší nohu a v téhle botě se cítím naprosto jako perfektně. Vojta třeba má trošičku jinak stavěnou nohu a on se cítil jako kdyby opravdu perfektně v trošku jiné jako kdyby botě. Co se mně na téhle botě líbí, že opravdu jakoby kutá, je prostě nachystaná na to, že prostě i v tom terénu sem tam zariskujete, dostanete se do nějaké svízelné situace a ta bota vás krásně podrží. Je perfektně tuhá v tu chvíli, kdy ji potřebujete, to znamená v tom vychýlení do boku, kdy vlastně nechcete, abyste si třeba vyvrátili kotník a tak dále, ale zase je perfektně tvárná ve chvíli, kdy vy potřebujete vlastně jít v ní, tak i přesto, že je to takový baganče a takový monstrózní prostě stroj, tak budete určitě spokojený a ta bota vás nikdy nezradí. Jasně, tak. Super. Ty jsi nakousnul, že v jaké botě já se cítím, takže já si vezmu rovnou, teda nepůjdu v řadě, ale vezmu si tady tuhle City Adventure 2. Já mám úzkou nohu, nízký nárt, prostě mě tady tahle úzká přesná bota krásně sedí, jsem s ní spokojený.
když pojedete na, řeknu, blbě cestu kolem světa, nevíte přesně, co budete jezdit terén, budete výletovat, budete jezdit silnice, tahle bota úplně v pohodě, podrží vás v mokru, nepromokne, má dobrý ochrany, jak holení, tak prostě paty, je oplastovaná, je taková tuhá. Není taková hovacká, jak říkal Indra, jak ten Tukán. Je to taková prostě trošku elegantnější bota. V podstatě stejného zaměření bych řekl. Jasně, tyhle se hodně k sobě blíží. Ale je trošičku pro jiný jezdce, pro jinou nohu. Ano, pro jinou nohu. Ano. Jasně, je to i o tom, že vlastně vždycky stejně nakonec z 50% vás bude zajímat ten fit, který vlastně ve chvíli, kdy ta noha vaše se setká s tou botou, tak ten vlastně oddělí zrno od plev. A vy třeba, ať jste si šli pro třeba, já nevím, tady Adventure, tak si odnesete třeba Tukána, nebo naopak, jo, vždycky si to musíte navolit, vždycky to musí být nejenom o tom, co vy chcete použít, ale i o tom, jakým způsobem prostě ta bota si s váma sedne. Přesně tak. Budeme teda dál tou řadou. Já bych možná přeskočil tady k těm garnečkám, víš proč? Protože přesně jak jsme říkali v některých těch předchozích verzích, je to přesně něco mezi Tukanem a Sidy. Je to pravda. Asi to dává smysl říct, že pokud nemáte úplně vysoký nárt a úplně širokou nohu, ale zase úplně než úzkou nohu a nízký nárt, tak tady to garnečko vám prostě může sednout v tom, že je opravdu něco mezi. Je to bota, která nemá úplně vzhledem konkurenci, bych řekl, protože je to taková jako retrobota. Je víceméně velice podobná těm sidinám jako oplastováním, kloubem, křeskama. Nejsou tak prostě hovacký, jak na tom Tukanu, která to je prostě opravdu jako humpolácká, velká, prostě těžká bota. Tohle je takový jako odlehčený, retro trošičku, kožená krásná bota. Zase s Gore-Texem prostě, myslím si, že to může být něco přesně mezi tady s těma dvouma hráčema. Přesně tak. Ta bota jako taková je, má takovou, vidíte, že má tu špičku takovou sraženou, celkově ta bota je taková menší, nemá tolik čalonění, takže vy poměrně citlivě vnímáte to, co se okolo vás děje, jestli brzdíte, řadíte a tak dále. V té botě je daleko větší cit, nemá tolik těch plastů, takže není tak, jako kdyby omezený ten průhyb vlastně té boty. Takže kdo má rád takový to svý pohodlí a opravdu hledá něco mezi, tak si může do toho Dakara zamilovat. Dakar se dělá ve dvou barvách, je tam vlastně tady ten hnědej, to je, taky bych vzal takovou konkurenční výhodu, protože třeba ten, kdo by chtěl ladit tu hnědou, tak u Tukánu nemá tu možnost, zatímco třeba u Sidy. Ta bota je nejnovější botou tady z těch všech, mimo ještě teda Infinity 3. Ale já musím říct, že si myslím si, že opravdu zapadla teďka do té velké trojice takových těch drsných, jako bod v té cenové relaci okolo těch, já nevím, 8000, 8,5. Tak jak se to snažíme dělat tady u nás. A já musím říct, že mě ta bota udělala velikou radost, protože to bylo něco, co tam scházelo na tom trhu. Pohodlí, super, neproteče, nepromokne prostě, přesně víte, co v ní děláte. A jak Vojta už tady trošku naznačil, takový retro styl, není tak prostě taková prostě osekaná, tak jak já nevím, třeba prostě... Není tak futuristická, jako třeba to DCX. Jasně, ale určitě si v ní najdete prostě zalíbení, pokud jí dáte šanci a pokud prostě to vyzkoušíte v té velké trojce, tak určitě nezapomeňte na ní. A ta cena je taky velice příjemná, je ještě o asi 500 snad nižší než tady ti dva konkurenti, co jsou okolo ní. Ale jak říkám, třeba ve chvíli, kdy chcete botu, která vás úplně bude hodně chránit, tak asi víc skočíte to do tady těch dvou a tady bude víc takový to pohodlí, který se křiží trošku s tím TCX. Tak, dobře, pokračuj s TCX. Takže jo, TCX. Sami vidíte, že ta bota už nemá tolik těch plastových částí, nemá tolik těch plastových dílů. Je to bota, která je opravdu určená spíš pro toho, kdo víc to procento bude směřovat na to silniční ježdění. Ta bota má velice zajímavý vlastně ten uchytový systém, kdy vlastně se nám to krásně tu nohu stáhne, takže my se v ní cítíme velice pohodlně. Je tam nějaký zodolnění na menší terén, není to úplně, jak jsem říkal, na nějaký terénní ježdění. Ta bota má poměrně, jako kdyby díky tomu, má takový měkký sklep, takže vlastně není tam žádný zajištění, co se týká nějakého toho bočního průhybu, ale je to Gore-Texová bota, takže už to je zase záruka toho, že ta bota bude stát za to. Určitě jezdec, který prostě tady v těchto botách vám řekne, no ty boty jsou hezký, ale já bych chtěl něco takového umírněnějšího, ale chtěl bych dobrou botu.
tak v tu chvíli, pokud se rozhodnete pro TCXO, máte úplně otevřený prostě prostor k tomu jenom chválit. Já musím říct, že mě ta bota velice příjemně překvapila, je to zase konceptně, je to takový jedinečný výrobek, protože asi všichni znáte takový ty jednolitý galoše, já to vždycky říkám, tady to jsou jedny z takových těch bot, které vlastně ochraňují spíš před počasím, než před tím, co by se mohlo stát. A každý na tu motorku nasedáme a tu výbavu si kupujeme s tím, že kdyby se náhodou něco stalo, tak ať jsme prostě ochráněni. A tahle bota si myslím, že to zastane, ta podrážka je pevná, máte tam tu nohu hezky sevřenou, takže prostě se rozhodně nesmekne. Dělá se samozřejmě ještě v nižším, ale není to úplně chytrý řešení. Vždycky to máte pak jako kdyby tady takhle prostě nějakým způsobem upnutý a vy víte, že vlastně tady třeba tady tu manžetu, tak nemusíte si ji tolik stahovat na nohu, takže ta noha už je tady obnažená, ale zase si sebou vozíte něco, co vás bude chránit v případě, že se něco stane. Jo? Tady se používají kaloty přesto, takže máte tam chránění těch kalot, ale zároveň tam máte něco, co vám může ten náraz třeba nějakým způsobem trošičku jako kdyby vypružit. Tak super, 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 takže bota pro víc silničnější jezdce než do terénu, než tady tenhle ta, řekněme, trojka, která může být 50 na 50 terén versus silnice, tohle je spíš na silnici a k tomuto určení takhle přesně odpovídá. Já bych teda přesně takhle navázal takový oslý můstek, jakože pohodlná bota. Od Rockve jsme dostali půjčenou do testu tady tu botu Klim Adventure. To je kategorie sama trošičku pro sebe, když to takhle dám do popředí. To je asi taková nejhumpulačnější bota, kterou jsme viděli. Je stavěna, jak oni výrobce říká, 50% nebo dejme tomu půl na půl chození, adventure, takže to už je na třetiny možná spíš. Ta bota zase nemá žádný kloub, zase je taková, jako že se dá zvohnout. Ale kombinuje trošičku to, co tady chybí u té čtverky, tak je to takový jako takový trošku prasopec, že tam je fakt jako všechno v jednom. Nemyslím to špatně. Je to bota, která bude velice pohodlná na chození. Bude zase s nějakou ochranou při ježdění, samozřejmě velká špice, prostě kusy plastu a tak dál, takže to je úplně v pohodě. Tady z těch bot přebírá jenom jednu přesku a tady vzadu BOA systém. Je to tady u téhle boty je Atop, tady je BOA, teda ten s tím vlastně přišel, že jo, to je ten originál. Chytře je umístěný vzadu, aby do toho nešel práh, protože se počítá s tím, že prostě budete jezdit nějaký prašný cesty a tak dál. Stejně se počítá s tím, že dáte kalhoty přes tu botu, abyste ten BOA systém aj ochránili, ale je i vzadu, aby do toho ten prach prostě nešel. Jasně. Je to, Vojta, když vlastně jsme tu botu testovali, tak vždycky říkal, tyjo, to je normálně takový, jako takový ten americký Jeep. A ono to tak asi i je. S tou botou se prostě nemusíte mazlit, můžete prostě dupkat celý den prostě v blátě a nemusíte prostě vůbec přemýšlet nad tím, že ta bota prostě na té vaší noze je, protože ona prostě bude, zůstanete v suchu. Ta bota je i tím, jak je širší, tak je taková prostě pohodlná, vůbec neřešíte to, jestli vám prostě trošičku netýká noha, řekněme. Neřešíte to, že prostě vám třeba třikrát denně prostě ta motorka přistane na té botě a vy tam prostě potom taháte přes to kamení a všechno. Celou ji prostě ničíte, děláte ji prostě to nejhorší, co toho výrobce mohlo napadnout, ale to je právě to, na co ten Klim docela dobře myslel a on opravdu ji zodolnil tak, že ta bota díky tomu, že má všechno takový prasácky udělaný a je to takový prostě všechno takový velký a robustní a tak, tak prostě na tohle používání ona je přesně jako vlastně vymyšlená a je na to i zodolněna. Ona nepoužívá žádný semiš, má to takovou pogumovanou látku, která teda hodně vydrží. A i když se natrhne, tak prostě furt drží tak, jak má. Jo, to je prostě broušená guma, taková ta zdrsněná, takže tam žádný kamínky a tyhle věci vám vůbec nebudou vadit. Zbytek té boty je nějaká umělina, samozřejmě nějaký strečový panely, právě proto pohodlí, zvlášť tady na tom lítku nahoře. Jo, je taková hodně polstrovaná, taková měkoučka, prostě takový ten americký styl. Vůbec si to nezadá tady se sidy, který prostě jsou jak Ferrari, opravdu všechno přesně jako opravdu vyladěný, krásně mám to sebe na nohu, tak tohle je traktor, prostě Jeep, Hummer, o tom odpovídá podrážka, vůbec celý zpracování té boty, jasně. Je to třída sama pro sebe. Jasně, ve chvíli, když jsme to třeba, já nevím, kdy to budete, já nevím, třeba na ně dívat, my jsme je testovali, tak prostě v rohu tam prostě stojí Panamera, jeho 1250 nová, a tahle bota, když si vedle toho postavíte,
Amici. Jo, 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 přesně to k tomu jako sedí, jo. Tady SIDy nebo tady ty TCX, my jsme jezdili na multistrádě, že jo, krásně to všechno do sebe zapadá, ten design, tohle prostě, ano, jak když jdete kopat brambory, jako. Jasně, jasně. Ale ve chvíli, kdy prostě takovou botu vy zrovna potřebujete a víte, že nejste takový ty starostliví, pečliví lidi, kteří prostě tam budou klidně půl dne ležet pod motorkou, aby nám někdo pomohl tu motorku zvednout, aby jsme si náhodou tu botu neodřeli. Ale budeme to řešit na místě, protože prostě ten druhý už nám ujíždí a my ho nechceme prostě ztratit. Tak ve chvíli prostě tady tady tohohle používání, tak ta bota vás prostě nezradí. Klim vůbec jako obecně ty věci dělá takový jako trošku humplácky zpracovaný, ale nakonec vy zjistíte, že prostě na to drsné používání s nima budete jako velice spokojení a nějaký ten příplatek tam prostě může i být, protože stejně nakonec asi sami víte, ušetřená tisícovka, pak vás tisíckrát bude mrzet, protože si řeknete, kurňa, kdybych si přidal prostě a vzal si to, co mě sedělo a bylo o něco dražší, nebo si třeba došetřil, tak jsem bejval udělal dobře a nemusel jsem teďka tak držkovat. Jo, no, tak asi nejsme každý tak bohatě, abychom si kupovali levné věci a u motorek to prostě platí dvojnásob. A u bot pětinásob. Tak, zvlášť pokud chceme prostě cestovat, chceme opravdu na to vybavení se spolehnout v jakékoliv situaci, tak prostě to bude stát peníze. Bohužel, tak to prostě je. Můžeme jezdit v něčem levným, ale pak se nesmíme zlobit, že prostě budeme promočení nebo že se budeme potit někde. Jo, a tak trpět a říkat prostě, že ta motorka není úplně no, jako ono. Já bych si možná vzal tadyhle ještě na závěr tyhle ty dvě boty, co jsou takový jako nejhumpuláštější. Tohle jsou prostě ty italky fakt jako hezký, pěkný, prostě ty bardotky, jako jo. A tohle jsou takový, i když je to italka, tak prostě jsou to dvě takový humpulácký boty na humpulácký používání, jo. Určitě, takže jo. Co se týká třeba Tucanu, tak prostě my prodáváme hodně, jako řekněme třeba SIDy, hodně prodáváme i ty Tucany a je to o tom, že spíš si ty lidi jako kdyby najdou tu svoji botu podle toho tvaru, ale co se týká tady třeba tady těch dvou bot, nikdy nebudete s nima zklamaný. Zatím musím říct, že ani nejsou žádný prostě špatný recenze vyloženě na tady ten Dakar. Naopak, kdo si je koupí a očekával od nich takovou tu, řekněme, větší citlivost, víc takovou prostě botu, která je prostě v tom klasickém gardu toho používání té motorky, tak s nima byl určitě spokojený vždycky. No a pak je tady ten jedinečný výrobek, zase ale je to prostě Gore-Texová pětka a musíme vždycky zvážit to, že ne každý jezdec bude úplně takový ten drsňák prostě a bude prostě se snažit někde prostě riskovat, jak vzhled té motorky, který pak, když se vrátí z té dovolené, tak nebude tak krásný, jak když odjížděl. A člověk, který prostě si té motorky víc hledí jako v tom gardu, že bude se spíš jako kdyby hledat ty místa, bude za nima daleko jezdit, bude prostě hltat kilometry, dívá se spíš po hradech, než potom, jestli někde je nějaký padený pařez a on ho musí nějakým způsobem přeskočit, tak ten bude s touhle botou mimořádně spokojený a hlavně mu zajistí takovou jedinečnost tím, že tahle bota, když se na ní podíváte, tak je opravdu myšlená jako výrobek, který vám má fungovat. Jasně, jasně, přesně tak. No, každopádně, stejně se musíte potom ve výsledku vždycky rozhodnout o tom, co vám sedne na tu nohu, protože my vám tady můžeme říct, že, nebo my vám to nechceme říct, že tahle bota je nejlepší, nebo tahle bota je nejlepší. Opravdu, jak jsme řekli, každá ta bota má trošku nějaký svoje specifika, je určená na jiné nohy, pro jiný jezdce, pro jiný ježdění, na jiný motorky trošičku, takže se musíte sami rozhodnout, jak jezdíte, jak tu botu budete používat a podle toho zvolit tady z těch pět, který my jsme pro vás, řekněme, předvybrali už, že za ně můžeme dát ruku do ohně, že prostě budou fungovat a vy si vyberete tady z téhle z té pětky to, co vám bude nejvíc sedět a jak vy to vlastně budete používat, abyste byli potom spokojení. Jasně. To je přesně to, co my u nás v obchodě se snažíme pro vás jako nějakým způsobem udělat. Někomu to třeba nebude vyhovovat, bude radši chodit do obchodu, kde bude bloudit prostě regálama 200 metrovýma a bude hledat to, co by jako ho zajímalo. U nás my vždycky spíš vybereme za vás to, co nám sedlo, to, co se za nás vyloženě povedlo a my se vám pak zaručíme, že to bude fungovat a že pokud to nebude fungovat, tak tam je prostě nějaká vada něčeho, co se tam prostě mohlo při té výrobě třeba stát. Ale obecně vždycky se snažíme vybrat výrobek, který se výjimečně povedl a ten si na ten obchod umístíme a nebudeme vás zatěžovat s tím, že ten výrobce dělá 30 bot, protože z těch 30 je povedených, dle naší zkušenosti, povětšinou tak troje. Troje jsou výjimečně povedený a my vám natlačíme klidně jinou značku, ale prostě zase je to takový, že když se nám ten zákazník jako sem vrátí, tak nám řekne, ale poradil jste mě dobře.
O to se snažíme, no, poradit dobře, aby vám to sloužilo co nejlíp, abyste se vrátili, a přesně jak říká Jindra, je zbytečný tady mít asi 20 bot od TCX, 30 od Gairna, když prostě z nich budou fungovat dvoje nebo troje, a proto adventure ježdění vlastně dává smysl jenom třeba tahle stabota od toho výrobce, jenom ta jedna, jo, protože třeba od Cidy, ano, těch modelů je tam hrozně moc, ale na adventure ježdění nebudete jezdit třeba v crossfirech, i když, ano, spousta z vás, i já je mám ve skříni, je používáme, je to skvělá bota, ale měsíc v nich být sevřený, očistec. Ano, prostě to nechcete. Je to bota jiného zaměření zkrátka. Takže na adventure ježdění, na cestovní endura jsme pro vás vybrali tuhle pětku, o které si myslíme, že prostě to zvládá tohle účel, ano, prostě asi nejlíp. Jasně. Takže jo, doufám, že jsme vám trošičku zase otevřeli nějaký obzory. Je to o tom, že každá ta bota má už i svoje zvlášť video, kde se o něj víc mluví, se mluví o tom, jak je provedená, vyhotovená, pro koho je a tak dále a tak dále. Tohle je ten srovnávák. Tady si můžete udělat takový ten celkový přehled o tom, jaká ta bota by vás třeba zaujala. A pak už si najdete video tady třeba Dakaru a dozvíte se o ní trošku ještě víc. Je to něco, co prostě nám dává největší smysl. Tak je to naše subjektivní hodnocení, prostě spíš než že bychom vybírali nějakého vítěze nebo vám říkali, že tahle bota nebo tahle bota je nejlepší. Tak je to naše subjektivní, z toho, že v těch botách jezdíme, z toho, že si zkoušíme, koukáme na ně, máme je denně před sebou. Takže je to spíš takový pokec o těch botách, než že bychom řekli, ano, tohle je vítěz testu, to tak prostě není. Jak říkají Američani, všichni jsme vítězové, že jo? Ve své podstatě opravdu tohle jsou vítězové té kategorie, co jsme jako kdyby měli možnost vybrat z těch konkurentů a tak dále, tak tohle je ta pětka, kterou vám rádi doporučíme, přesně, víme, že pět. Se... Ano, ano, přesně, ano. Tak, a tím bychom to asi ukončili, přijďte se za náma podívat, klidně zase o těch botách můžeme tady diskutovat, jak je budete mít v ruce. A tím bychom se rozloučili, děkujeme moc za pozornost a mějte se krásně. Čau.